Ahoj, já jsem Maki a vítejte na dalším Robloxu tady s Vendou. Čau. Samozřejmě nesmí chybět zase nějaká novinka ohledně předělávání Robloxových postaviček. Dneska tady budeme předělávat v salonu. Vypadá to celkem zajímavě, zkoušeli jsme hru a nejdřív tu týpku musíme umýt, ostříhat až úplně dohola a pak jí trošku zrenovovat fasádu a zároveň obleč. Umeju tě! Celkem vtipný. Připomíná mi to takový ty hry za mě, když jsem chodívala do školy a třeba to bylo takový to, když čistíte třeba nohy a upravujete jim jako manikuru a tak jo. Tady ostříháme dohola, jo, prostě. Ostříhej dohola. A teďka děláme i skin její fasádu, jakou barvu chceme. Asi nebudu dělat úplně teda tu černou. Jinak dneska máme teda téma ice. Jakože v podstatě jako ledová královna. Ledová královna. Ano, ano, něco v tom smyslu. Je toho tady celkem dost, co si můžete vybírat za oči a tak. Já možná mi se líbí celkem tyhle ty modrý. Ty jsou jakože hezký. Ty světle modrý hrozně, viď? Jo, jo, jo. A je toho tady opravdu dost, jakože dost. Je tam hodně variant i na to, že můžeš jako, bohužel si musíš třeba koupit jako za Robux, ano. To tam taky je, ale, to je pravda. Ale není to nic hroznýho, jo, že jako můžeš si vybrat i jako z normálních variant, což je dobře. Ano, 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 jako je toho tady spoustu, vidíte třeba teď mám za Robux, vždycky snad pár jich je jakoby zadarmo a pak si teda můžete dát to, co byste si teda chtěli. Já ji teda dělám trošku více jako do modra, šediva, do něčeho takovýho, protože nevím, když já řeknu, nebo když mi někdo řekne jako led nebo něco takového, tak si představím přesně modrou až bílou. Takže to je moje. Samozřejmě dám i pihu, říkám, kde je. Aha, ona tam není vidět, tak to asi dávat nebudu. To tam piha je buď napravo nebo nalevo, ano, u voka. Ano, ano. Měla se, předtím jsem měla i u pusy. Jo. Ale teďka jsem ji tam neviděla. Já jí zkouším dávat nějaký ten glitter a to vůbec se nic neukazuje, mi přijde, no tak nevím. Okej, okay, dal jsem divný náušnice a to jí možná dávat nebudu. Ne, žádný náušnice, jdi pryč. A koukám, že i některé ty věci máš jako vždycky jako třeba jin, jako, jak to říct, minule tam byly jiný věci, náušnice tam byly jinak. Jo. Jo, jo. I to je možný, ježišmera, co jí dáme za vlasy? Ne, to ne, to rozhodně ne. Šáma, to ještě můžu dát piercing. Je škoda, že jim... Jo, my si můžeme i takhle otáčet, vidíte, to je pro mě novinka. Škoda, a můžeme i měnit barvu. A, to jsem nedělala, to je pro mě novinka taky. No, to se mi nelíbí. Jiný vlasy nějaký, prosím, ať nejsou za... Doprčet jsou za Robuxy, tak nic, no. Vůbec nevím, co jí tam za vlasy, to je bye. Jaký jsi chtěla dát vlasy? Vlasy jí dám s vysokým culikem, protože nic jiného mě nenapadá. Vůbec. A u těch vlasů můžeš mít i texturu, a nebo dokonce i barvu, jo, tam, takže můžeš se na to ještě tak podívat. No, to... no nic moc se mi to nelíbí. Tam bílá úplně není, což je napad. Dobrý, no, tak když dáme takhle finish teďka, já můžu jít na oblečení, mám na to minutu, já jsem to předtím nestihla, takže teďka musím... Žeš, už jenom minuta? Už jenom kurňa. I minuta. Máme i VIP teda, prosím, co byste jako dali, zatím se mi tady nic nelíbí. Mě taky, já nevím, že teďko jsem přiběh. Strašně běhám divně. Tak jakože, fiflena. Extrémně, hrozně chodím. Ježišmarja, to je hnus. Pardon, ale fakt to je hnus. Co byste jí dali? Tyvo, krtečko, to ne, jako. Krtečka. Teďka budu v zeleném, no to taky ne. Ježišmarja, tady toho jde tak vyměnit. Ježišmarja, teďka jí mám nahou. No to ne, to musíš... 16. Maki, 16 sekund, dělej. Dobrý, nechám jí takhle, protože vůbec nevím. Ježišmarja, proč oni je mají tak úplně vymazlený a já úplně... Co, kde, co je? Já se spíš divím, že proč je to taková jako krátká doba, no, tak uvidíme, no. Jako jo. Hruza, to... hruza. Nevím, no. Minule jsem skončila pátá. A, Nikolas. Jak to, že má modrou pusu, on si to koupil za Robux, anebo to tam má každý jinak? Já nevím. Je možný, že každý to má jinak. Já dneska zůstanu zase na trojkách, protože je to nová hra, která... kterou musíme jako prostě zhodnout. Jo, nahá. Byla jí opravdu asi jako teplo, takže proto je nahá, ale ty vlasy jsou hezký. Ty vlasy jsou hezký, to jsem tam asi neměla, dám dvojku, ale to oblečení tam trošku chybí. Jo, jako ty, dal jsem taky dvojku, no právě jak má ty boty, tak je to zajímavý. Je to zajímavý. Oh. Co je tohle? Nevím, ale nelíbí se mi ten obličej. Jo, mě taky ne, to je jak kdyby byla stará bába, nebo co kvíjo. Ne, ten fakt hezký není. Ježiš, teďka si začínám říkat, co zase bude říkat Venda na mě a zároveň já na něj, protože minule jsem ho zhanila. Ukaž.
Jsem hodně světla, ano. Proč máš piercing u očí? Já nevím, protože to tam bylo. Promiň, ale ty ten obličej je hrozný, takže dvojka. Jo, přiznávám. Mě strašně vadilo, že tam bylo všechno spíš barevného a ne nic do světla. Tohle je hezký, ale nepřipadá mi to nic jako na téma Icy, takže bohužel jednička. Ty oči jsou takový děsivý, jak jsou oranžový, teda růžový. A to jsem já. A ty brýle jsou co? No tak jako do modrý aspoň, aby tam něco bylo, ne? No taky mi to nepřijde, že by to bylo to téma, no, ale dobrý, dál. No, tak pardon, no. Tak... Je to hrozně složitý, to oblečení tam opřímně nebylo moc hezký. Jako, no, nebylo. Bohužel, bohužel, ale je dobrý, že tady máš ještě variantu toho VIPčka zadarmo, nebo zadarmo, jakože ne za tolik peněz, ale vidíš, jsme tam! Ano, ano, ano. 13 a ty máš 17, krása. Krása, jako, dobře, vůbec nechápu, ale okej. Okay. Mně se tam líbí to jakoby to líčení, že tam máte jakoby jak stíny, tak jakoby pak to nahoře jakoby stíny, já nevím, jak to nazvat, protože já se v tom neorientuju, jo. Ale jako někdy tam jako některé věci bych jako si řekla co? Ale jako špatný to nebylo. Teďka mám jako téma jako růžová. Jo, přesně tak. Takže jen růžová to může být. Je nerůžová, to může být, tak ano, musíme rychle umejt tu ženskou, tak honem. Umej vám, co to jde. A vlastně máme 4 minuty, což je celkem dost, ale ono, co si budem... 4 minuty jsou 4 minuty, tohle vám zabere nějakou dobu a než si zase všechno vyberete, tak to taky vždycky dlouho trvá. Právě, to je úplně hrozně naprd, no. Trvá to dlouho, nemáme tady skin, který by byl růžový. Růžové ty očička dáme. Růžové, všechno růžové, to asi budou všichni dávat. Dáme lehonce no, růžové. Budou to dávat, no, ale nebudu dávat asi růžový, no, já nevím, ještě uvidím, no. Je to... No, to je těžko říct, a no. Očividně se fakt ty řasy a tak se to mění. Teďka to mám úplně jiný, než jsem tam měla předtím. Jo, je to úplně jiný, no, to je fajn právě. Jo, já už chápu, co je VIP, to, co je zlatý. To, co je fialový, můžeme používat. Ještě mi to nedošlo, ale už jsem na to přišla, což je velice důležité. Tak, rtěnku, to se mi dneska líbí, teď se mi to líbí, ty kráso, pěkně. Tyjo, Maki, teďko pro tebe budu kočanda, věřím budeš, tomu. Budeš kočanda, jo? Budeš neodolatelný. Ano, a to chtěla jsem vždycky, jo, ale jako teďko tentokrát jako ano, jo. Tyjo, fakt, Mani, pokud když se vám tam dává i třeba jiná ta piha, třeba teďka mám okolo očí, to vypadá celkem zajímavě a možná to tam i nechám, protože to je něco originálního. Já mám perly kolem sebe. Jo, to jsem měla minule. A ty srdíčka si tam nechám, ty jsou zajímavý jakoby u těch očí. Aha. Tak a vlasy, už jenom, a mám to. Třeba. Piercingy teda dávat nebudu teďka. Věřím tomu, že ta hra by se líbila Iris. A je to dost možné. Věřím tomu, že ano, budem jí to muset ukázat. Tyjo, tak teďka mám echt jako růžovou. Echt růžovou? Já mám texturovaný vlasy, ale tak to je nádherný. Tak teďka... Šmaky, koukni na mě. Koukni na mě, stůj, hele. Tyjo, tak to máš hezký vlasy. Viď, tu pepecka. Dobré, tak jde vybírat. Já jsem dneska dala trošku tmavší pleť, protože jakoby zase tam vynikne ta růžová. Co to je? Ježišmarja, kde seš? Prosím tě, teď ti musím ukázat, co mám na sobě. Ty jak máš to samý. Počkej, jak mám dát pryč ty boty, když je nechci? Jo, hák, kliknu znova na ně klikneš. Pohodě, mám je. Dobře. Máme stejný jako fakt. Já si dám asi něco jiného, abych to vypadal právě jak trapák, že jo? Ne, klidně si to nech. Aspoň spolu ladíme, jo. Ale mají to všichni. Že je to nejvíc no tak to je ještě hrozný, no to si dám bože, tak stejný, lidi, tak teďka se mi ta moje postava jako fakt jako líbí. Jakože fakt. Jo. Ukaž, pojď Maki, dáme si fotečku. Čiž na ty moje hej, ty brýle jsou dobrý. Víte, úplně k tomu krásně ladí. Jak se ti líbí takhle to okolo těch očí, jakoby ty pyhy, to vypadá celkem zajímavě, ne? Je to zajímavý, rozhodně. Škoda, že to nejde jakoby víc přiblížit, nejde to. Jinak všimně si, že tady nemáš ani možnost udělat chlapa. Pravda. Prostě reálně se na to vykašlali a prostě řekli si, že tak uděláme rovnou jenom prostě ty holky. Stejně všichni dělají jenom holky, tak co? Tak je pravda. Jako v tom VIPčku není nic moc jako úplně extra něco, co byste řekli, jo, to bych si určitě koupil, když na to koukám. Jako možná asi ohledně třeba těch vlasů, očí a tak asi jo. Ale co se týče oblečení, tak asi ne. Ale teda, co se týče toho oblečení, tak se vždycky mění.
Minule tam bylo jiný. Jo, mění se to, třeba... což je taky fajn. Tohle zelený vypadá mega hustě taky. Já to bych se na sebe klidně vzal někdy příště, ale... Já taky, kdyby tam bylo. Tak jdem na to, Maki, kdo schválně vyhraje. No, já si myslím, že to bude jen tak tak, takže mě dobydám jenom jednu hvězdičku. Tady jako moc růžová zrovna není. No, takže jedničku. Pardon, ale nejsi růžová vůbec. Jenom kabelka a boty, což je málo. My chceme celou růžovou. Kdyby tam byla i kůže, tak jdu i do kůže, ale pak to by pak nevyniklo to ostatní. A co tohle? Co? No to je tak jednička. Ach jo. Mně přijde, kdyby lidi občas jako vůbec... Nečetli to nahoře. Nečetli, no, to nekoukali, udělali si prostě postavu, jakou chtějí a to je všechno. Jako jo, ano, a, první růžová. Hele, já budu dávat asi všem, kteří jsou celý růžový, prostě 5 hvězdiček. Já budu dávat 3, pokud se mi to nebude líbit, a tady jsem dal 4, to je fajn. Já, hele, je celá růžová, má 5. Dobře. Tak jo, co dál? Nikolas, tak to vypadá taky hustě. To je hezký, to je hezký. Taková ta mladá čarodějka. Ta pusa je taková hodně do fialová, ale jinak dobrý. Ale aspoň to tam vyniklo zase. Jo. Když jako lehce světle růžovej a ta pusa byla výrazně jako až do fialova. Čau. Oven, máme jistou 5. Já si připadám tady jak Dua Lipa. Nevím proč. A to není ale růžová. Ne, počkej, jinak, tak ne Ava Max, bože můj, jak měla ty růžový vlasy. I růžový, měla červený. Jo. No tak červený, no chápem se prostě, no. Ale Dua Lipa taky měla červený, nebo máš červený. Tak se rozhodni, no. Mně se líbí ty oči, ty byly fakt dobrý. Dobře, se mi fakt líbily mega. Děkuji. Počkej, to nás bylo tak málo? Asi no, asi jo. Schválně, co máme za hodnocení? No. Cože, já tam nejsem. Ale tak já aspoň, že jo. Jsme spolu na 3. místě. Cože? Ne, jsem tam já, máš smůlu. Ne, spolu jsme na 3. místě, ok. Já myslím, že tady jsme mohli to ukončit, protože tahle téma se nám líbilo a takhle na závěr by to bylo hezký. Sice jsme s Vendou byli na 3, ale to vůbec nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo, budete to mít v popisku videa, můžete samozřejmě hodit like a my se uvidíme příště a mějte se hezky a čus. Čus.